Nazdar, nazdar, tak to je on. Ahoj. To je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady je trošku lag, vidím. Jo, to. Pojď, se rozlečíš. No, ale našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry. Nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No, ale tak jako když to nesedí, tak nějaká když cena, když co? To ne, cenu dolů ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí, mně se to líbí, ale je to... Chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Uraní. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, kdy to jde. Co jsou lidi? Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si své budoucí auto ověřit i ty. Horko. To tak přišlo na té paletě. Vítáme. Pič. Dneska jsme přidělali headcut. Před stromečkama se nesmí mluvit prostě. Vítám tě u nového weekly vlogu. Omlouvám se ti za ten, co byl. Teda, co měl být a nebyl. Protože jsem si od Nelči půjčil čtečku na karty. A půjdeme k Summer Isa, kamo, v té bundě. Já si srandu. Prostě se mi zasekla karta v té čtečce, tak jsem ji chtěl vytáhnout. No a prostě se mi kousek ulomil s tím článkem. Takže jsme přišli, kámo, o časozběry na Evo, jak se lepilo. Přišli jsme o to, jak to byl Vilda a přišli jsme o mrtě věcích. Takže docela dojem, no, ale nedá se nic dělat. Dneska je pondělí, úterý. Dneska je úterý. Včera jsme byli s Randolfem pro auto a nakonec se to auto nekoupilo. Prostě nakonec to nebylo úplně to, co Randy hledal, takže se to nebralo. A doufám, že něco takového najde, protože to by měl být první Japonec a já jsem mu to mega přál. A štve mě to, že to nevyšlo. A byl by to top, podle mě by to bylo super. Bohužel jsem vysypal dřív, než každý Japonec, když ho koupí, jak jsem se až potom, ale byl to tady, ta se vysypal. Prostě byl vysypaný už jsme tam přijeli. To je marné. Dneska, včera jsem měl prostě jenom na schůzku, vedeš, jsem nechal nějaké věci, pak jsem měl chtěl dělat věci na kompu v autě a nakonec jsem na to úplně vykašlal. Přijeli jsme domů v kolik? O půl třetí, že? Zrovna na garáži. Takže jsme úplně zajebali celý den, ale zajeli jsme pro křídlo od Eva, které jsme měli v Praze. Zkontroloval jsem tam to křídlo na tu 46, to co jsme jakoby implementovali z M2, tam tady fotku teďka. A jeli jsme domů, dneska jsem vstal, měli jsme call, reálně kámo, my jsme měli konferenční jako poradu všichni. A kámo, on podle mě chytil takový vztek, kámo, že jenom vypl ten chat. Podle mě rozbil něco a vrátil se zpátky. A já jsem úplně ho tak jako uklidňoval a já jsem se taky držel hodně. To bylo jako dneska, to bylo fakt ostré. A máme prostě takový jeden projekt, který už děláme asi rok to bude, no. Velký. Aha, dneska už se to jakoby, už je to u deadlineu a bylo to už ostré dneska, no. Takže tak. A pak jsem byl na kanclu a teďka jsme s Hanem byli odvést PSko do garáže zazimovat. A vlastně jsme se řekli, že se nudíme. Byli jsme na pizzu ještě a řekli jsme, že se nudíme a došlo nám tady trošku paletka věcí. Hej kamo, víš co to je? To je od Pamely Anderson, takhle to jako ne. Víš jak to vždycky chytli a utíkali. No došly nám každopádně věci z AHA Profi, je to trošku víc. Je tu i konečně Mauglího skříň, kterou si objednal na novou garáž. Takže jsme se rozhodli, že si to možná i trošičku natočíme. Páme se, co nám došlo. A hlavně, tahle krabice, ve které je, neřeknu ti, co ještě, není pro mě, ale je drahá a rozhodl jsem se, že o ní udělám soutěž a někomu ji dám. Takže řeknu ti teďka ve weekly, co se bude dít a pak musíš sledovat asi Instagram, na Instagram to dám. Bude to ještě další krabice, co jsem se rozhodl, že tak random poschovávám. Tak jdem na to? Jinak naftové dělo top, objednal jsem teďka nejlepší menší. Ona mi dneska psala, ona mi tady dneska říkala, už přijde to moje. Ona ještě neviděla, nebo viděla tady tohle velké? Jo, tak ona to měla v tom, ve skladu. Jo. A ve skladu, hej, to, kamo, to si zapl ve skladu a to bylo horko. Prý už to vypni, tady se nedá být. A to byl prostor, on je tak poloviční, ale delší, no. Zážeh.
Možná se ptáš, kolik to žere. A já jsem tankoval 20 litrů a těch 20 litrů vydrží kolik? No teďka, o víkendu. No, já si myslím, že to vydrží tak do středy, myslíš jenom? Jo? 4 dny, no, to není jako žádná sláva. A tak teďka netopíš furt tím, ne? On si vždycky roztopí a pak netopí tady to tatě a Petrama. My jsme to měli krb, ale upřímně ty Petry prostě do největší bomby, hej. Tak, nakonec změna plánu, protože dorazil kapr a my jsme tady udělali takovou trošku menší, větší věž a rozhodli jsme se, že nakonec natočíme unboxing. Hej, vy jste vlastně kámo husté, že my máme vánoční strom na garáži, takže my si děláme vánoční strom z těch krabic. Otázka, jak se tam skládat nohy? To tak přišlo na té paletě. Jo. No tak za mnou stečko, jak jsme to volávali. Já bych se tak prostě. Jo, jo. No, každopádně zapínám ti tady teďka timelapse a jdeme na to. Čus, máme tady středu. Středa. Máme tady středu a v pondělí jsem netočil, včera jsem točil kousek a dneska už jsme na kanclu. Je tady skvělá nálada, právě jsme doobědvali Vietnamce. Já jsem si myslel, že se musím ostříhat a teďka jsem tak kaprovi ze srandy řekl, jestli sní lžičku si radši a on řekl, že to sní. Respektive neměl se na výběr. Co? Já říkám, sníš to a ty, to jdu. Já jsem tady mučený, abych potřeboval pomoct, zavolit sekuritku nebo něco. Ochranu kapru. Pomoc. To nesní. Přesně, ty znečištěš životní prostředí a kamo, já jsem řekl, snížičku toho a ty, Já si nemám prdel. Není to dobré. Jako ta sriracha sama o sobě není dobré. Nezapij, ne? Kámo, to je hnusné. Jo? Jo. Největší vole fireflexer tady. Ale mě to nepálí. To je hnusné. Jako sama o sobě. Není dobré, co to je, tak je to tohle. To ty jsi začal kámo hecovat tyhle chili věci. No, tady to nepálí. Tady ne, ale... Všechny ostatní, jo. Já jdu na kompu, pak se za chvilku ohlásím. Vítáme. Tyč. Dívej, kde jsem? Kde jsem, vole? Ty vole. Úplně zrcátko. Nic? Nic. A mu to úplně ujebalo se zrcátko, mu tam vysí dole. Ne. A ty pegil dal. Protože to nebylo jeho auto, že jo? Má to vole. Ty. Jedem, úplně dívej, tak jsme daleko, od svodidel. A frajer ty vole je úplně na nás a bůh nám do zrcátka. Já jsem se lekl jak cip ty vole. Touto příjemnou situaci bych ti chtěl říct, že právě jedem na druhou garáž s odtahovkou. Protože musíme převést Evu kvůli tomu projektu, co máme s Xboxem. A dneska tam budeme montovat to křidelko. Hans se moc netváří. Peťa Natušík nám na to už vypálil. Ty konzole. Jeho, že budou dost vysoké, možná to bude i vyšší, uvidíme ještě. A musíme jít dotahovkou, aby jsme z garáže vyjeli, protože tím, jak je to lipo tak velké, tak je to takové docela na hraně. Takže bereme nájezdy z dotahovky, ať to můžeme v klidu vyjet. Právě vytahujeme Evo. Tak, máme vytaženo a líbím si tady věc, o které jsem ještě nikomu neříkal. Musím si dát bacha, jak tady točím, protože jsme v mojí druhé tajné garáži. Ale mám tady motor z Miaty. Kdyby někdo potřeboval motor z Miaty, tak je tady na prodej. Nabídněte nějakou cenu, jako ideálně bych se bavil třeba... Jako za desítku bych ho asi nechal prostě. Ani kolik má na ten motor? 123. 123 tisíc, měl to Han v Miatě, kterou nakonec dává na díly a... Tenhle motor jsem od něho kupal do svojí Miaty, akorát svojí Miatu už nemám. Takže kdyby někdo postrádal motor do Miaty, tak tady jeden mám. A tady mám jiný motor. Teď jsem ti prozradil tajnou věc. A víš, ti o tom neřeknu. A už mi začíná dost haprovat kamera, protože má je fakt vybitou.
Ale ještě ti k tomu něco řeknu. Samozřejmě to, co jsem ti ukazoval, tak bylo Jezeto. My jsme o tom s Hanem mluvili, tuším v nějakém weekly vlogu i že? Jo, jo. Někde jsme říkali, že bude ještě jeden Jezet projekt. A tady leží na paletě jedno Jezeto, takže... A ten projekt jinak je tady. Tady je. Tady. Nemůžem to ukázat. Máme to zatím v utajení, ale brutálně jsme si všimli, že po tom autě je teďka mega poptávka. Mm-hmm. Dost lidí píše, že ho chce. A je dobré, že? Chystáme s tím dost změn a myslím si, že dost lidí z toho bude v háji, když mi to přijde jako taková jako normální věc. Jo. Takže těším se na to, budeme to vydávat podle mě příští sezonu, uvidíme, jak všechno půjde, ale zatím tady stojí. Kdybych řekl něco jiného, tak to prozradím hodně. Takže stojí tady a je ready na další 2JZ projekt. Čus. Začínám natáčet weekly vlog. Když už je tma, respektive... Kapře, ty hraješ Minecraft? Já, Kapr hraje Minecraft! Ne, on se dívá na Minecraft, to je ještě horší. Jo, já se dívám na mojho chábra Gimbra. No, kolik je hodin? 23.46, takže jsem začal natáčet vlastně dneska je čtvrtek. Takže tohle je čtvrtek, má přesně 4 minuty, protože víc nestihnem. Ale dneska... Je, mám úplně zamlženou kameru. Dneska se toho moc nedělo, vybije se mi asi výkly kamera. Spíš jsem dneska hořel, vztekal se. Dneska byl fakt úplně totálně na hovno den. Mám úplně zamlženou kameru, takže se omlouvám. Už mi svítí červeně baterka. No, ani uvidím záběr před tím, co jsi dělal. Jo, já jsem usl. Já jsem byl tak úplně v h***u, že jsem tady usl na gauči a chrápal jsem, oni se mi dělali prdel. No, takže asi tak, prostě dnešek byl takový, že ráno jsem udělal věci na kompu, jel jsem do tiskárny, přijel jsem, měli jsme s Jiříkem točit video pro Microsoft. A to nám úplně nevyšlo, tak jak mělo. A potom jsme dělali tady na kompech, potom jsme tady diskutovali tak hodinu a půl podle mě o životě a o všem tak, jak nějak je. A teďka všichni šli spát a my jsme tady jako klasičtí psychopati zůstali. A teďka nahráváme voiceover na ten spot pro Microsoft. Schvalovali jsme Prahu, bavili jsme se co další videjka, Kapr se dívá na Minecraft, světla pořád nedošly. Jedno světlo nedošlo. Světlo nedošlo, takže pořád tady jsme po tmě. A jdem teďka nahrát ten voiceover, takže všechno stíhám, mám ještě tak 2 minuty podle mě. Můžu se omluvit, jelikož v minulém výklubu jsem se omlouval a není to. Za co? Že teď to byla i brácha a i to vysvětlo. To nikoho nezajímá ty výmluvy. Co výmluvy, prostě jenom výmluvy, čisté výmluvy. No, výmluvy. No, každopádně. Za opice nemají světla, my jdeme teďka nahrávat ten voiceover a zítra se uvidíme. Kolik hodin je říku? 2 hodiny ráno, zase. Zase a opět. No, nevadí. To je lepší než včera. To je ráno. Pravda. Takže se tady vzali svoje saky paky s Jiříkem. Jdeme. Ne, to jsou odpadky. Protože tím, jak je nás tam tolik na kanclu, tak tam produkujeme tyhle tolik odpadu. To je úplně úlet. Zítra nás čeká dokončování natáčení. A pak ještě postprodukce k tomu projektu pro Forzu a Microsoft. Já si myslím, že vám to potom v nějakém weekly vlogu ukážem, protože to video nebude jakoby úplně u nás na kanálu, ale bude nejspíš hrát jako v Alze a tady těch jakoby obchodech skrze ten produkt, kvůli kterému to natáčíme. A my samozřejmě proto chystáme video o tom, jak bude Evo teďka vypadat. Takže jdeme hodit saky paky a jdeme spát. Omlouvám se, že jsem toho tolik nenatáčel, ale prostě teďka jako do 15.12. máme jako extrémní hroty, takže tak se snažím jít na maximum. A dneska jsem fakt hodně hořel a p***a nadával, takže nebo to úplně easy. Ale pokusím se ti někdy zachytit moji hořici náladu a moji hádku, ale no, moje nervy s někým, ale úplně nevím, no jste ideální. Jinak ježíš, než půjdu spát, tak my jsme včera vlastně natačili to video, přišli jsme doma asi o půl páté, já jsem dával storyčko,
tak nějak 45 asi. A ráno jsme vstávali, dělali jsme celý den a normálně jsme schvalovali videa a já jsem doma vytuhl na gauči. Randolf to samozřejmě natočil a dělal si z toho srandičky a budu už se dospat, protože jsem úplně kao. Tak pojďme si vyhlásit slibovanou soutěž o... Musím ho najít. Pojďme si vyhlásit soutěž o case na Xbox ovladač tady od Monstru. Nevím, jestli se to dá někde koupit, nemyslím si úplně. Dostal jsem to přímo od kluku z Monstru, taková síťka. A samozřejmě to tvarované přesně jako ovladač na Xbox. Takže jsem se rozhodl, že vám jeden dám. Ve weekly vlogu číslo 7 jsem dělal soutěž a ne, já jsem ztratil ten vítězný komentář, co jsem vybíral teďka asi půl hodiny. Jsem vybíral v komentářích, proč bych vám měl ten ovladač někomu z vás dát. A projel jsem to úplně všechno, je tady strašně moc komentářů, přesně, 156, yes. Takže, za mě, procházel si úplně všechny komentáře, dost často tam bylo, že by vám ten case měl dát proto, proč se vám na něho práší, teda ten ovladač, ten case na ovladač, proč se vám na něho práší, ale strašně se mi líbilo, jak napsal komentář profil s uživatelským jménem Bala, psal tam víc komentářů, jakoby i k celému weekly vlogu a k tomu, co se dělo v tom weekly vlogu, ale líbilo se mi, že napsal, že obal by se šikl, protože rád cestují, půl rodiny mám v Německu a půlku v Česku, takže často jezdím takto do zahraničí a jelikož si rád zahrají, tak beru ovladač k setupu sebou. Takže Bala, já bych chtěl dát ten... Čau, Nendio. Já bych ten case chtěl dát tobě. Děkuji všem, co se zapojili, určitě vymyslíme nějakou další soutěž. A v příštím weekly vlogu si určitě dáme soutěž o Xbox ovladač Forza Horizon 5, takže rozhodně to sleduj a my jdeme pokračovat zase ve weekly vlogu. Dobré ráno. Dneska je dobře, dneska je fajn. Je teplíčko, vyšlo nám počasí, což je důležité pro naše natáčení s Evem, protože jsme to nechtěli točit v pochmurném počasí. Je to pravda? Protože Evo je samozřejmě mega barevné, vypadá to vesele a nechtěl jsem, aby to bylo prostě točené v zaškrlebeném, hnusném prostě prostředí. Se s tím trápíme teďka třetí den, no. Ale je to tak a vyleze z toho prostě třeba 45 vteřin. Ale dobrý, těším se na to moc. Vlastně celý ten projekt s tím Evem bude jako dost zajímavý, protože to spojím s jedním velkým influencerem. Budem s tím Evem jezdit po Praze a celkově to vlastně celé je vyhypované a jsem třeba mega šťastný, včera jsem to ukazoval klukům, oni nám udělali grafiku vlastně k Forze a prostě na konci toho se rozsvítí prostě zelený proužek a v něm je prostě logo Xbox a naše oficiálně, což je prostě úplně jako úlet, takže jsem z toho takový jako nadšený a proto to tak drtíme a dáváme do toho hodně. Protože jako pro mě je to hrot, že děláme něco s Xboxem. Hoj! Ahoj. Že děláme něco s Xboxem a je to prostě ofiko cesta a je to prostě pro boží. Takže tak, takže já jdu teďka pro Myšáka a jdeme s Jiřkem natáčet. Jinak taková novinka. Dár! Jinak taková novinka, co tu máme na, ne na kanclu, ale na skladu. Máme tady, protože samozřejmě zima a prostě tady tím topením, tady není topení, takže tady tím topením to tady nevytopíš. Tak vlastně máme na garáži to velké dělo, teď tady jsme objednali tohle prcečka, je to fakt maličké, ale tady to stačí úplně bohatě, není to prostě předimenzované, nemá to ani to dochlazování nic, takže je to takové prostě baby děličko. Jinak prosím tě, tohle není reklama hlavně, jo? Kdyby si zmyslel nebo něco. Prostě jsme tohle koupili, protože nás to bavilo, koupili jsme tu samou značku. A já nevím, jestli tam je nějaký rozdíl mezi těma dělama nebo ne, no. Prostě jsme tady to koupili. A tohle nemá dochlazování nic, to je fakt úplně dítě. No a i maličkou nádrž nemá kolo nic, takže takové. A tady to stačí do skladu, aby se to tady prostě vytopil. Jinak do Rimu jsme naskladnili, jo, tady jsem nechal na nalívání. Do Rimu jsme naskladnili nový merch,
frčí to, mega to frčí, je to husté. Jsem rád, že kluci do toho šlapou, že to prostě promujou, lidem se to líbí hlavně. Udělali jsme to klasické Doryho logo, které se vlastně vykeroval, plus máme nachystaný design, který tu mikču mám zatím jenom já a Dory. Nás napadlo s Dorym, že on se pokeruje, vystřihneme tu kérku přímo a dáme to v takové koláži prostě ze Supro, ze SKM ještě navíc, ale to si vymyslel Dory, tak to dáme na mikinu a vypadá to mega dobře. To budeme dropovat teďka během pár dní. No já jdu na garáž nastatovat Evo a jdem natáčet. Ty máš všecko tady ready? Jo? Jenom musíš probrat Randolfa a potřebujeme klíčovat Fabio. Jo, tam jsou věci, že? Takže bude potěšený. Že? Probrat Randolfa? Já ho proberu, no. Tak přesně. Před hoďkou šel spát, si myslím. Jo? Já ho půjdu probrat, tak jak on vole si dělal prdel včera země. Co mu udělám, hej? Máme tu pěnu na holení, já ho postříkám celou pěnu na holení. To se tím nebudu. Kamu, on tady se mi dělá debilo, vole, takže prostě já si nebudu vůbec vole. No já tam prostě na klušu, vole, vystříkám ho, vole, šlehačka, on to pek, vole. Fakt, já si to nenechám líbit. Je tady ta šlehačka, yes. A tam něco vidí. Randolfe, pokud se díváš na tohle výkly, tohle máš za to. Oh no! K***a ne! To máš za to! To je včerejšek! Vybaň je! Vybaň s ním, Lukáš, já tě dobiju. Val? No je fakt, hej, jestli to zrobíš, já tě dobiju. No, tam rozmyslel se. Kolik je hodin vůbec? Ne, do prdele! Jak to, že jsi probral? No jasně! No nevadí, šlehačko si počká ještě. Takhle ji pěkně roztřepu. Takhle ji roztřepu, pak to tady rozstříkám! Hm? Co je? Večeře. To tady jenom roztříkám. Sakra! Tyve, už mi nechybělo moc. Kdybych nešel po druhé, protože jsem měl batoh, tak tě kámo mám. No každopádně jsem si přijel pro klíčky od Fabie. Tady? Nechtěl jsem tě lozit do tvého pokoje, vím, že to je velmi neslušné. Ale... potřeba jsem klíče. Jo, fakáčka, na mě budeš ukazovat? Přijel, vole, 8 ráno. A kde jsi byl? Venku. A co jsi tam dělal? Jsi driftoval Fabii, jo? Jo. Aha. Táhla ruka. Jak zavládá. Trošku mě to mrzí, mám no kamo, ale chybělo mi tak 10 cm, aby ho zgrcal, hej. A on se probral, ten chumaj. Kamarádi, ukaž pět. Však pohodě, to se ti vrátí, neboj. To ten včerejšek ještě. To je instinkt, kamo. No vidíš. Dobrou, Rendio. Dobrou. Máme tě rádi, jsi skvělý člověk. Spí sladce, Rendíku. Spí sladce, Rendio. Jdeme natačet, Evo. Tak pa. Tak, já jsem přehodil outfit, protože musím mít furt stejný v tom videu. A dneska jsou tady kluci na garáži, kteří si tu dělají auto. Už jsem to říkal tisíckrát, když mě do něco potřebuje na autě. Kapuci po obrovskou. Když mě do něco potřebuje na autě, tak lidi může napsat. A my mu rádi poskytneme garáž. Nechcem za to nic, pokud samozřejmě si třeba nestane, že někdo zničí nějaké nařadí nebo něco, tak to potom akorát řešíme, jinak to neřešíme. A spousta z vás si pořád myslí, že to není pravda, ale je to tak, tady to můžete vidět. Kluci si dovezli 36 a dělají si na ní kardan. Takže kdyby někdo někdy chtěl,
tak se klidně ozvěte, akorát teďka samozřejmě je jenom venkovní zvedák už volný, ale přes leto to není vůbec problém, takže tak. Já jsem nabral teďka věci a jdeme natáčet myšák. Jenom zima jak svině, ale máme natočeno, máme nadronováno, všecko máme, sedím v Evu. Nemůžete teďka toho furt muzu ukázat asi. Ale dneska jsme přidělali headcutter, tam ty ocelové lanka do nich. A jdeme dotáčet ještě teďka záběr, jak točíme volantem do toho klipu, co potřebujeme. Už točíš volantem, Lukáš? Hej, to nevím kam, já jsem barel majstr, jenom jak není sud, tak já jsem v háji. Tak jedem, gazda? Gazda! Je zima. Nebudem s ní znalhávat. Trošičku. Jo, je to plné. Je to plný! Jiříku, jinak co říkáš na Evo, na pole, na design, na všechno? Jako fajn, jak všichni říkají, tak je pravda. Náhled na počítači byl takové, že všichni řekli jo no, a já jsem byl z toho taky špatný. Ale fakt jak jsem přijel tak do Opavy za klukama tam a za váma, tak to vypadá úplně o něčím jiném, no. Já už to chci všem ukázat, ale prostě musím počkat, ještě to není úplně o mě, no. Pokud jste v okolí Frenštátu a tak dále, tak už jste to viděli. Jako je to husté, lidi prostě jdou po ulici super random, vytahují prostě kamery, už vidíme na cestu, tak nemůžu točit. Ale vytahují kamery, prostě jenom jsme stali na Vapce, tam zastavovali auta, jako husté. Husté, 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 a my jdeme točit. To vám Lukáš ukáže, jak můj točit volantem. Co tak je na dneska spolu, to je sam test. Kupte si keramickou spojku na běžné jezdění, top. Takže tady hlavně využiješ, co si tak trochu říká. Jo, tady hodně. Aha. Kámo, já jsem úplně na to zapomněl, jak to tahá to auto. Nebudeme moc divočit. Samozřejmě auto je zahřaté, nemusíte se bát, ale už je zima a samozřejmě pneumatiky nefungují tak, jak mají, takže nebudeme divočit. Jdeme to natočit. Ale kámo, nechápu, že máš Audino Quattro třeba, tam odpich a tady odpich, to se nedá srovnat. Úplně si ne. Tadle je surové, prostě to je surové, chápeš, to je, tak to je, tak to je. Jdeme na to. Jdeme to natočit, dokud máme slunko ještě. No každopádně, na baraku je úplně tisíc lidí. No, řeším tady samolepky. Teďka Mauglimu na Zem Gang. Maugli se tam lupka. Přijeli i ostatní na Zem Gangu a dobře za další. Je nás to mrda. Maugli si tady z toho udělal manufakturu. Je. Všichni jak jedou. Všude na Zem Gang jenom. Ty jediný si tady hážeš hopíkama, vole. Hej, Tomáši, ty tady k***ž morálku. On tady dělá hlavně bordel. Či si dáš teda uklidovou ty hajzle? Hej, ty si dáš uklidovou. Máš nalepený něco na zádech. Ne, mladej, máš pásku? Mladej, nemám. A ty starý? Jiřík teďka kutí, že z toho Surfaceu bude vlastně vyjíždět jakoby ven plasticky. Ne, já jsem to zakrátil. Tady bude pak další. A bude se to vrstvit jakoby na sebe. Můžu teda přes tak sebe. A ještě ukaž ten s tím volantem. Tady máme. Ne, to je neupravený. Tady je neupravený. Jsme spojili pohyb jakoby volantu s tím Surfacem a vlastně bylo to takové, že to se to změnilo tak, že prostě to přeplo na do tabletu a nakonec mi napadlo, že tam jakoby protáhneme to okno a to okno zajede pryč a vypadá to strašně tak jakoby. Lukáš dneska dělá efektní. Vizuálního manažera. Ne asi, já jsem vizuální manažer a ještě jsem tady herec. Kdybyste nepoznali, to jsem já. Poznáte podle toho takového zakřivení mého nosu. A ještě tady má vlastně ten přechod stejný. Jo. Jinak to pozadí je vlastně kompletně celé dodělané. To je vyklíčované a rozdělané. No, ale tohle bude třeba 40-50 vteřinový shot. A už jste to dělat 3 dny, no. Dva. Dneska třetí. Včera se to dělalo, ještě nezapomeň. A předevčírem se to točilo v noci. Co v tom ztrácíš? Já už nemám pojem o čase. Co jsi se ptal, Mangu? Nemám filtry. Nemám. Fakt nemám filtry. Všichni to ví, že nemám filtry. Já nemám filtry. Fakt, kamo. Zasadně nemám filtry. Zasadně nemám filtry. Fakt. No však jo, takhle se chovám. Teď ti ukáže a řekne nedám.
To jsem ne... To bych jasně. No a ještě jich tu pár je, no. A doma mám ještě trošku víc. A jaký to je to? Je. Hej Mango, ty jsi mi to tady přišel vyrabovat, nebo? No jasně, to beru všechno. To jsem ukazoval teďka ve videu s Kuramou. Někteří, kteří... No nevím, jste vidět, je tady tma. Ale někteří, kteří ví, co je s 92, tak tady je úplně nová naprava. Trošičku upravena. Takže ti, co ví, tak jsem tady teďka líknul věc, která na 92 ještě přijde. Naprvé jsem přišel o pedály. Pojď, jdeme, Mango. Hej, já jsem rád, že tady vemu kámoše a oni mi to tu úplně rozrabujou, víš co? To je top. Jo, jinak, já nevím, jestli jsme to točili, nebo ne, ale teďka jsme točili každopádně update 92, vyjde na furt bokem. A máme už ustavený i filtr, je to samozřejmě teďka jenom takhle provizorně, musí přijet Cody, my neumíme s Tigem. Takže máme to ustavené, už nám chybí úplně pár věcí, všechno je obmotané, všechno jsme to teďka ukazovali v tom videu s 92. Tady jsou věci, které ještě musíme dodělat, ale nejdůležitější je ta poslední. Rendlov tam něco kuje. Takže tohle nám chybí a gazda. Každopádně Maugli mu přišlo z AHA Profi tenhle skříň do nové zrenovované garáže. A proto jsme tu i vlastně teďka přijeli. Au! To není, ne? Au! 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 Každopádně Maugli zrenovoval s klukama celou jejich garáž. Vlastně já jsem dával na Instagram fotku, jak to takového posprojevaného úplně tam boxu a auta. A to už tam není teďka vůbec, to je všechno vybité. Vlastně na Furtbokem je celé video o tom. Ano. A kluci si objednali tuhle skříň. Tam budete mít co, Mango? Tam budete mít nářadí, nebo co tam budete mít? Barvy, různou chemii, ať to tam naleží tak venku. Jo, pásené, jo. Je to pěkně uložené. Yes. Jinak v AHA Profi, už jsem to říkal i ve videu, oni vlastně mega jedou prostě nábytek dílenský a tady ty věci, takže když budeš chtít, tak se tam klidně podívej. A mají tam toho mega. Jo, a můžeš je i zamknout. Oh yeah! A rychleji postavíš. Jo? A hned přiskřít, než si tam ruku. To jsem zvědavý, jak rychleji postavit to. Jinak objevil jsem teďka v Americe kapoty, říkal jsem to klukům. Objevil jsem tam kapoty a bodykity, které jsem tady u nikoho neviděl. Na 92. Ale teď to určitě řešit nebudu vůbec. Teďka budu jezdit tady na tom setupu. Tady si myslím, že ty lemy z toho budou lítat jak papír. Nebudu se k tomu chovat pěkně. Ale jsi to naopak, a budeš jak satelit. Ty krása. Ty to je repový satelit. Takže zatím to nechám tak, ale chtěl bych do budoucna. Samozřejmě chtěl bych HGK, ale to se bavíme úplně o nesmyslných částkách. Jinak tady Han přidělal už hasicí systém a odpojivač elektřiny. Nemám úplně standardní, mám tady ten elektronický. A... To má omezený počet zmačknutí. Jo? Máš jako na 100 použití. Jasně. Hej, vy jste tu přišli rozebírat věci, nebo co? A ty už stavíš, Mango, ten svůj nový projekt? Ještě ne. Jak to? No, protože musíme dodělat dřív garáž, pak se může začít stavět. Co, jedem? To jsem hlavně zvědavý, jak to narvem do trvá, jak se díš. Dívej, kámo, už to hodí. Hej, kámo. Mám si ke tvojí 46, tak si opalovat tu folii? Můžeš, pak uděláš novou akorát. Proč bych to dělal? Ty mi tady taky opaluješ auto. No ale my jsme se na benzínce shodli, že Lukáš má úplně top bundu. Postav se normálně, jak stojí. Normálně se postav. Vypadá jak medvěd. Jo, kam, ale mi teplo. Je ti teplo. Medvěd, teplaky a tenisky. Dívej se. Ale je mu teplo. Dívej se. Oh. To má Han. Půjde pici, že je to kam. To má Han, to mám kam koupil. Ty jste pořád na benzínku si zašli. Tak jo, tak jdem. Tak jdem. Vem si kartaček. Fakt je to boží, ale ten, jo, ta bunda. Fakt. Fakt je to mega. Tomša mě dovybavil a... Prostě není ti zima, no. Renď, já to vemu, aby si nahoru toho nedojeval prsteček a můžeš klikat na myšku. Myslíš, že tam vleze? Tak když, však jo, to přes loketku dopředu. Jak nic, kamo. Nemáš tu kočárek z Viki? Ne, ale mám tu mikiny. Ještě nějaké jsou. Takže kdybyste chtěli, napište Mauglovi na Instagramu. Bracho, to jde vidět, kde jsou lové. Ukaž? Dívej, jsem v Jordanách normálně. Jasně, ty vole, no. Ty vole. Prý, ale jenom tahám páčky.
fakt, mango, kamo, nechceš to, brigoše? A nevíš, jaké mám, vole, dneska pásky? To má na motor. To tam nemůžeš dát, kamo, na ty narazí. Nechci jenom nic, ne? My to jdeme naložit a jdeme do tepla. Tak, máme 3.23. Já jsem už před chvíli chtěl jít domů, ale bylo 3.15 a všichni víme, že ve 3.15 nikam nejdu. Ještě pořád se stříhá videjko. A ještě bude. A ještě bude, no. Jsme podle mě tak v... No, v... No, v půlce, ale víc třeba 70% náhledu. To nejtěžší už je. Náhledu. Nemáme tam, jakoby, chápeš. Zvuky. Nejsou tam zvuky, není tam nic. Tohle jakoby je prostě jen náhled k tomu, jak to budeme rozpracovávat dál. Já nevím, jestli tam budeme líkovat úplně to auto, to uvidíme ještě. Já nevím, jestli už bude venku, ale bude to, kam tohle reálně vypadá jak ze hry. Reálně to vypadá jak ze hry. To je mazec. Čus, vítám tě u dalšího dne. Dneska máme sobotu a jak vidíš, já jsem teďka na cestě, proto ani nedržím kameru. Jedu si pro Triferak 444, protože kamoš, kterého jsem už jednou ve videu natáčel a je to skvělý týpek, a mega ho cením, uvidíš proč, a cením, že to tak hecuje celé, tak má Triferak 444, Ježík mi poslal, že to prodává vlastně, ten kámoš, tak jsem mu hned psal, domluvil jsem se s ním a jedu si pro něho, takže bude další do sbírky, bohužel se nám letos oba dva, ty, co jsem měl, i v Honzové 36, co jsem měl koupil, tak i v mojí 36 se dojebali, takže teďka budu mít jenom jeden, no. A je potom čím dál tím větší hlad mi přijde a nejsou. Tak jsem prostě říkal, že když je, tak pro něho hned jedu. Jsem akorát teďka na cestě, jedu do Bělotína, jedem přímo i do jeho garáže, takže se podíváme, co tam teďka vymýšlí. Dneska jsem měl velmi produktivní den, protože čistil jsem čističku odpadních vod, bylo to velmi chutné, nechtěl jsem ti točit ten proces toho, kdy ty vole jsem tam v kumových rukavicích hrabal a dělal kuličky aspoň z víme čeho, když není sníh. A dneska má nasypat, kluci psali, jestli jdem večer jezdit, takže doufám, že nasníží. Má už to takový náběh, že to vypadá, že jo, ale zatím nic nepadá. No, takže jsem si pěkně ráno dal běhání kolem baráku a bylo to velmi voněvé a příjemné dopoledne. Každopádně, co se ještě stalo, a je to pro mě je to velká věc, tak Kontrafakt vydali nové album a vydali track Reklama na rap. Já si o tom chci pokecat, protože pro mě Kontrafakt je fakt hodně. Já ti i vysvětlím proč, protože já si s klukama znám strašně dlouho. Jel jsem všecky turné, miliardu koncertů s něma. Ukážem si to, já pohledám nějaké fotky, jak jsem jezdil i takovým tím autobusem z toho výjíždějící televizí a tak. Tak si to všecko najdem a pokecáme i o tom trošku. Že si myslím, že spousta lidí neví ani, co vlastně jakoby mám za sebou v DJingu. Já jsem to nikdy moc netočil, moc jsem to jako nehrotil. Prostě jsem jakoby na to nebyl. A je to škoda, protože kdybych to měl, tak mám i památku na to, že jsem kdysi prostě hrál s Exhibitem a s Beedlem ze Cypress Hill a s Onyxama a prostě je to trošičku škoda, mrzí mě to, ale nedá se nic dělat. Takže já si za chvíli přihlásím z garáže a pak si sednu ke kompu a pokecám ještě o Kontrafaktech. Takže zatím. Tak, já už jsem na garáži a vyrazil jsem za doktorem. Čus, pane. Čau. Jak se máš, dobré? Pohoda. Co ježdění, co život, co auta, co baby? To ježdění, jezdím, nejezdím. Baby, babu mám. Auto stojí. A co to máš? Ty jsi mi to ukazoval, to je, kolik je to tak? To je podle mě rok, že už? No, necelý rok to bude. No, tohle auto stálo kolik? 1200 korun. 1200 korun. A byla v tom teda co? 1.6? 1.6 M40. A ty jsi tam do toho narval? 2.8. Do osmičku. Styl. Takže máš za 1200 korun auto a motor si sehnal nějak asi, předpokládám, velmi dobře. Drťaka. Aha. Aha. Kdo neví, kdo je doktor, tak tady je jeho Instagram každopádně. A ty jsi byl jezdit s náma na Kopřivnici párkrát. Jo. Já jsem říkal, že tě mega cením, protože ty to nemáš úplně tak jednoduché a stejně lítáš jak ďábel, což je kruté. A já si toho mega cením.
A ty plánuješ na příští sezonu třeba nějaké závodky nebo něco, nebo uvidíš? Buď se tady toto udělá trošku na driftáka jako na street. Jasně, takže takový streetáček by to byl. A nebo se sežene motor a uvidíš se celé venku. Aha, a tam máš co? To je... To jsem koupil, vlastně byla ta 2.8. Yes, a to je taky sedanek, jo. Jo. To máš teďka hodně rozkuchané. Jo, hodně rozkuchané, všechno jsem to rozdělal, nebavilo mě to skladat dvě auta, tak jsem to vlastně všechno šuplil tam toho. Jasné. Jezdím tam s tím. Takže dárce orgánu. Jo. Dárce orgánu. A ty jsi v Kopru jezdil čím? Ty jsi měl... Kompakta, 2.5. 2.5, jo, komposta, jo? Kompost je cesta. Jo, no. Jako... Dostupnost, kámo, 36 je čím dál tím menší a menší, to je úplně v prdeli. Yeah. Teďka na zimu se hnat kompakta je úplně unreal, to je nereálné. No a winterpackaček nějaký máš? No nemám. Nemáš? Tady, pick-upa. Zmrzlinářský bus. Však to má mango, ne? A on má vlastně bez tady toho. Je to cenější, ještě to, co má mango. Jo? Jak to? Jo, aha. Jo, a on má vlastně vyklápit si jenom takhle a ty máš otvírací celé. Styl. Ty dveře s těma lichtama, co má mango, stojí 30. Co? Fakt? Mm-hmm. Tu krásu. V pěkném stavu, když to jasné, máš. Jasné, jasné. A tohle máš na daily teda? Jo. A tak to je dobré, ne? Pracantek. To se hodí. To je klasika. Já mám kámo Fabi, teďka 1.9 SDI. A hej, já jsem s tím mega spokojený. Já mám kámo Fabi, teďka tam kolem baráku. Protože asi prodávám moji 46. A to je sranda, tím jezdíš prostě za 4 litry, víš jak. To je úplně top. Tím, co dělám vlastně tu práci, tak já mám benzín zadarmo. Fakt? Já jsem do toho nezatankoval ani jednou. Styl. Styl. Takže máš benziňák. Jo. Proč mango má, myslím, diesel. No, tak to je lepší. Je to ještě, no tak jasné, no. A Peťa Matušek si to koupil teďka taky, no. Jak se to rozjelo. Je to styl, ty jako, no. Tak jako za ty peníze je to podle mě styl, to rozhodně. No a tady máš teda svoje útočiště. No, ale už se říct. Aha. To jsem to nebyl, bordel. A zvedaček nemáš, ale. Zvedák nemám. Jasné, že si vždycky hodíš třeba na gumy a jedeš takhle. Jo. Styl. Co? Fakt? Mhm. Aha. Jsem tam, jenom přijedu, vyhodím nějaký vercák, díly, toto a jede to sem. A jedeš. No ty vole, tak to bys měl napravit. No. Každopádně, ještě jednou, pokud neznáš doktora, tak rozhodně sleduj jeho Instagram. On se říkal, že není úplně aktivní na sociálních sítích, ale tak mohl bys tam sem tam něco nahodit. Jo, sem tam. A doufám, že se příští rok uvidíme někde na draze. Tak jo, měj se hezky, kámo, rád jsem tě viděl a vidíme se na ježdění. Tak, operace stromek zahájena. Ano, bylo přesně 1:06. Jsme to zvládli vyjet. Mezi 5. a 6. jsme hodinu šli na druhý barák, který je kousek. A že jsem kopíroval kartu a kecali jsme s Renďou. Nešlo nám zavřít dveře, nevím, co nemohla jít pás. V autě. Jdeme do Flítku a jedeme k Baumaxu, co to je. Když já bych teda radši šel někam do nějaké takové ty farmy, ale na farmě, co to je, lesosadu. To jo, ale loni jsme byli. A bylo to tak ne, předloni. Loni jsme byli před. Nepočkej, myslím, že jsme byli tam na té farmě, v té větší? No. Tak to jsme byli před 6 lety, jo? To jsem nechápal. My jsme přišli a ta paní byla tak protivná. To bylo hrozné. Ještě to měla u rodinného domu, jakože to asi měli prostě asi v zahradě tam. Takže jakože tam ne, že mrzla, ale prostě byla mega nepříjemná. Nevím, se nakonec spojili, jsme pryč. A právě jsme jeli do Frýdku, jeli jsme do Baumaxu. Že to bylo tak nějak jakoby na už kousek a měli tam krásné stromečky. To je fakt. A vydržel dlouho, protože my ho máme prostě skoro celý prosinec. No takhle. My jsme měli vánoční stromeček podle mě do července. Jak to myslíš? Co mu přece nechal ležet na zahradě. Ano, to je pravda. No loni ne, loni jsi ho bral na Ladu, a na jo, video. Takže loni musím tě pochválit, že to bylo v průběhu ledna, možná února, nevím. Ale 2 roky zpátky. To ležel na zahradě na podle mě do července. Počkej, to, no. Něco takového. No, to je pravda. Já jsem ho právě jako ušetřil už na příští sezonu, ale... No, Čapek řekl, že jste jako jiný tvar, tak jsme ho museli vyhodit. No, takže jedeme každopádně do Frýdku, pro stromek, rozkecali jsme se tady. A až tady není kdo, tady není přechod. Miluju, jsi nejlepší, ty vole. Nesnáším
lidi, kteří jdou v tmavém oblečení a jdou přes cestu, mají, nemají světlo, nic a ve tmě. Už tam není přechod. To je top, to je fakt top, ty vole. Bylo pamatuj, co se nám stalo tady, když jsme u toho. Jo, pamatuju. A to byl nejhorší. My máme různé takové, ale zážitky. To byl nejhorší taková zkušenost. Jsme jeli Zetkem, jsme ještě Zetko. A byla tma a pršelo. Brutální tma a brutální chcanec, úplně mega. A jeli jsme tady přes Čeladnou a jedem, tady zrovna kolem tady toho, nevím, co to je, Spáně. Kolem těch lázní. A mě se míhlo kolem oka, jakoby tady rohem jsem prostě viděl, že něco leží na cestě. Jo. A já říkám, tyjo, tam byl vybulený asi nějaký označník nebo něco, ne? To tak totiž vypadalo, protože oni tady i něco zároveň dělali. Jo. A my jsme nevěděli, jestli to není spadlý semafor. No a nejhorší bylo, ty zase nespadly, jsem to viděla. Uh-huh. A já jsem to jakoby viděla, taky jsem si to myslela. A prostě mi to nedalo, tak jsem se otočil. No. Já jsem zpátky. A jako padal déšť, jak by si pustil sprchu. Strašně prostě pršelo, no. Zastavili jsme a ležela tam paní. A ležela hlavou v cestě. Ležela hlavou v cestě, takže kdyby tam jel někdo a sypal, jakože to řezal, tak normálně regulárně přejde hlavu. Protože ona prostě byla spadla prostě tak hlavou jakoby směrem do středu cesty. Tekla jí z hlavy krev a jako byla při vědomí, ale byla jakoby, taková, no byla. Prostě jí do pusy tekla voda prostě. Strašně pršelo. Bylo to hrozné. Já jsem nevěděl, co mám dělat, nechtěl jsem jí drapnout, zvednout a to. Protože jsem měl strach, že prostě bychom něco udělali, že se s ní pohli. Tak jsem rychle se sundal. Ne, mikinu jsem měl. Jo, vlastně ty si dal svoji mikinu a měl jsi úplně během 5 vteřin. Jo, já jsem jí vzal mikinu, mokré. Dělal jsem úplně jenom takovou decentní jako podložku, dal jsem jí to pod hlavu, ať ta voda neteče na ní a volali jsme hned záchranku. Samozřejmě jsme tam postavili auto, ať se jako nic nestane. Jo, já jsem volal záchranku a asi jsme tam do té vedlejší, do toho podniku. Do té hospody, přesně měli, co to je za adresa. Ať to měli úplně to bylo nejhorší. Jo, to bylo hrozné, no. Já jsem nevěděla, co tam je za adresa ani nic. Zavolali jsme záchranku a záchranka přijela strašně rychle. Jo, byli tam rychle. Pak jako rychle tam byli. Naštěstí paní jako nic moc nebylo, jenom si prostě... Ona si rozbila hlavu tím, jak spadla, ona by se spadla schodník. No celé to vzniklo tak, že ona v té tmě prošla plá do prázdna. No, ona ale přece měla ty berle. No však jo, ona prošla plá do prázdna. Ona šla plá jakoby těma berlema vedle chodníku a spadla a nemohla se zvednout. A jí to přepulilo, ona spadla a bylo to prvě. Ona to potom to říkali ti lidi, že jí znali, že byla po nějaké operaci nohy. Takže nebyl to vůbec příjemný pocit a už to nechci nikdy asi ani zažít, jo. A doufám, že se má paní dobře a že je v pohodě, no. Už je to podle mě kolik, tak 2 roky, 3 určitě. No taky jsme měli Zetko. To už je víc vlastně. Co to bude, no. Hrozně vadí. No takže nebyla to příjemná situace. Tímhle bych tohle povídání asi ukončil a za chvíli se vidíme při vybírání stromku. Je to tu napsané, Melča to je četla. Všechny stromky byly vypěstovány na plantáži vánočních stromků. Dobře. Načo už má svoji euforii a už tam letí. Jdeme. Kdybyste nevěděli, tak před stromečkama se nesmí mluvit prostě. Že lasi? Mačko, prostě ty se mi děláš blázna prostě. To jsi to říkala ale jednou. A mně se to zarylo v paměti. Tak jako na Vánoce obecně by se nemělo být prostě tak. To prostě jako vny. Tak. Takže k***a do prdele, jdeme vybrat vánoční strom. Takže, já ti říkám, že jestli je zavřeno. Není, do 8. No to, ale proč to zaděláme s zámkem? Tak asi šel čurat pan. Není zavřeno, dívej. To by se mám zhroutil svět, že? To by se nám zhroutil svět. Ne, nezhroutil, ale zhroutil. Já jsem strašně kvůli tobě. Ty máš slzy v očích. Ne, nemám, ne. Ne, tak. Nemám. Máš? Matku, nemám, je zima, já asi nemám. Jo. Ale hlavně bychom měli, když tak těm... Nešak, ale pan tu je, on tam má puštěný nějaký film. On šel na záchod určitě. Počkáme na pana. A ten si koupit strom. To je jasné. Co, tady jsou malé, jo? Ne. To je bohužel, já jsem skřítek a musí být maximálně tak, jak já vysoký. Jo. Takže nic nebude. Teď tu skočí o 5 minut později. Já už bych dělal, přišel. Jo?
Dobrý den. Dobrý den. Dej ho na zem a ukaže, jak je vysoký. Je malý letos. Takhle. Je o kousek menší než normálně. Ne, ne, ne. Je to normální. Ale je to buclítě. Ne, je to normální, krásný. Je krásný a je malý. Lásko, malý znamená třeba takový. A takový tam neměl. Ukaž, jaký? Takový tam neměli, jo? No, ale tak tam měl dvě větve na sobě. Prostě Luky neuzná, že jsem letos to zvládla, no. No. Mohli jsme se možná vsadit, bych vyhrála. No. Říká, že ten strom ale špička, jak... ale tak to... Říká, že ten strom je vysoký jak ty. No však jo. Ten strom je vysoký jak já. Prosím vás, Luky teďka dělá drama, ale on byl ten, co chodil a říkal, asi bychom měli koupit větší, tady já nějaký říkám, žebrák. Říkám, žebrák malý. Není. Otev. Já nemám klíče. Co jsem ti dal? Dal jsi mi kameru za to. Já si ti klíče do ruky. Je, dal jsi mi je do kapsy. Počkej. A ty si místo dlouhá nazala buclíka. To není pravda. No tak to si povím, až ho vybalím. No. Je z jedné strany trošku šišaty, ale musíme teda dát kezdí tu stranu. Já nevím, jestli to... Já nevím, jestli nebude vidět, jak se mi... No, hej, ne, hlavně ho nesmíme... Počkej, my jsme jeli dodávku, aby jsme měli hodně místa. Já nevím, jestli to nezlomí tu špičku. No tak my jsme prosím vás jeli dodávkou a výborně. Aby jsme zlámali stromeček, který jsme koupili. Prosím vás, Aloky přišel do toho, po té prodejny a řekl, chceme strom vánoční. A já, ne, stromeček. To není stromeček, ale vlastně jednoduše jsme o dva retardovaní. Jenom bych chtěl říct, že všichni se mi směl za tuhle moji buclatou bundičku. Ale ty mogo přepažová ale... a já ti teď hrozně závidím. Já jsem jak, ten stromeček. Takový, ale mě je nejvíc sníh, teplo, hej. Bez toho sníhu, reálně, Tomša mi říkal, že vem si tu bundu a já nejasím bundy v léte. Jo, musím potvrdit, hej. Že to jí nechtěl. Počkej, respirátor. Reálně, tahle bunda je totálně porno, hej. Já nevylezu ven bez ní už. Co? Já už vím, měli jsme koupit tenhle. No, ano. Tohle je malý stromeček. Ano, to je malý stromeček, Nelly. To, co máme my... 20 až 40 cm. To, co máme my, je buclatá svině. Je krásný, No. Jem si respirátor, anebo ty bručíš, prosím, na tom bruček nějaký duchoce, se z něho zvlášť. Já jsem eskimak. No, a taky brudno. Čus. Moje klasické místo, kde zapínám vždycky výklik kameru. Co to řve? Jo, to jsou kluci. My si koupili 46, která jde na 5 a řve jak debil. No. Očividně je to asi jedno, že to jde na 5. Každopádně já teď jdu na garáž. Jedeme dneska vydávat videjko z Aha Profi o unboxingu věcí. A jdu udělat podle mě zatím největší soutěž ever, co jsem kdy dělal. Protože jsem kluky ukecal, aby mi dali celý ten jejich velký dílenský vozík. Jsem tomu nabalil hromadu věcí od nás. A jdu udělat soutěž na Instagramu. Takže jdem to nafotit, nachystat a vydat videjko k tomu. Co se děje? Tady se parkuje v řadě, to se mi nějak nezdá. Kromě mě teda samozřejmě. Ale jdem nastartovat komposta. Mi se tam dojebal šroub na ramení, ale... se dá dokupy rychle. Yes. Tak, jinak na nové kola na kompostu. Kámo říkal, že je má k ničemu, tak mi je dal za úplně super cenu. Ale drhne milem, to je vidět. A musím opravit tu geomku hlavně, ať můžu jezdit normálně. Takže jdem to nakopnout a doufám, že někde bude trocha sněhu. Budu třeba aspoň na placku, aspoň se sklouznem trochu. To je úplně dojeb s tím sněhem. Fest je to dojeb s tím sněhem. Co je kapříku, ty jsi nějaký přejetý? Ne. Hej, máme staré mikiny, dívej. Ne asi. Ne asi. No, takže, my fotíme teďka pro Aha Profi tu soutěž. A, no, pro Aha Profi, pro nás. Máme to tak nasvícené. No, jedno světlo, druhé světlo, třetí světlo, čtvrté světlo. Ukecal jsem kluky, že mi dali, já nevím, kolik to může jít kusu na řadí, strašně moc. A dávají mi celý ten dílenský vozík, celého toho božka stavitele. A ještě ve spodním šuplíku jsem dal spoustu věcí. Mám tam klíčenky, roušky, kulichy, trička, podpisové karty, stickersky, prostě je tam toho mrda. Ty když se díváš teďka na Weekly Vlog, tak to uvidíš taky tu soutěž, takže pokud chceš ještě zapojit, můžeš jít na můj Instagram a zapojit se tam, protože někomu a jeho kámošovi dám celý ten vozík a celého toho bořka. Takže... Rychle tam. Rychle tam. Tak jdem na to. Jdem to odfotit. Tak.
Já mám už hrozně dlouhé vlasy, musím se ostříhat. Našel jsem powerbanku, random v kanclu teďka. A je nabitá, takže můžu nabíjet, protože budu dělat timelapse. A to z toho důvodu, že jdeme zdobit vánoční stromeček. A ten vánoční zdobit vánoční stromeček. Byl jsem na kanclu, dělali jsme soutěž a profi. Brutálně to bouchlo, úplně jako nesmyslné. My volali z AHA Profi, že se jim taví telefon úplně. Ale jsem rád, protože jsme se na této soutěž domluvali už přes rok, protože mi dali vlastně celý ten dílenský vozík. A to jsem ukazoval. A ještě k tomu Bořka stavitele, ten case. A dal jsem ještě do šuplíku naše věci. Takže toho bylo dost a očividně se vám to líbí, takže jsem rád. No a pak jsem jel na kancel, tam jsme se trošičku pohořili. A pak jsem odešel a jsem už doma. Mám vlasy jak ty vole, já nevím co. No a jdem teda teďka zdobit ten vánoční stromek, takže já jdu pro něho, zapínám timelapse a uvidíš, jak se tam ten náš roh na baráku změní v to, že tam bude svítit vánoční stromek. Takže jdem na to, ozdobíme si stromek a já pak půjdu asi udělat ještě ty objednávky, co musím. A ještě chci pokecat v tomhle weekly vlogu o kontrafaktech a uvidím ještě nad tím, snad to stihnu všecko. Chtěl bych pokecat o tom, jak dlouho se znám s Rytmusem a s kontrafaktama, s klukama, co jsme dělali za projekty a tak. Prostě vydali nové album a už podle prvního tracku je to banger. A já chtěl bych o tom prostě pokecat, protože si chci zapomínat na dobu, kdy nebyla korona a hrálo se. Takže jdeme zdobit. Tak ještě takový update, ty kontrafakty jsem ještě nestihl natočit, ale natočím ještě během zítřka, dáme do tohle weekly vlogu a tím ukončíme tenhle weekly vlog. Každopádně venku sněží, takže zítra rozhodně jdu jezdit a budeme točit konečně nějaké ježdění. Já jsem měl natočené ježdění, ale bohužel jsem si zlomil tu kartu, strašně mi to mrzí, ale prostě se to stalo, takže tak. Teďka jsem ještě procházel ty věci na kontrafakty, protože jsem to chtěl dát do tohohle weekly vlogu. A tak jsem se na tom ujebával a zjistil jsem, že toho je tolik, že nejspíš na tom natočím solo video. Takže buď to uvidíš v dalším weekly vlogu, anebo natočím úplně solo video o tom, jak dlouho se s Patrikem známe, co se s ním všecko jel a jaké zážitky jsme zažili a všechno. Protože já jsem se díval, já jsem s Patrikem první tour jel v roce 2011. A od té doby úplně každé turné, co kdy jel. Takže ještě si to pošetřím, ale každopádně pokud si nezaregistroval, tak Kontrafakt vydal nový track, nové album, takže to rozhodně kontroluj a podívej se na to a já ti připravím v dalším weekly vlogu nebo v solo videu pokec o tom, co se všecko stalo, různé zážitky a tak. A je toho fakt hodně, takže si to fakt nechám na příště. Tak jo, tohle je úplně všecko z dnešního weekly vlogu. A tady vidět kartaček. Doufám, že se ti to líbilo. Pokud jsi nějakékoliv dotazy, piš do komentářů pod tohle video. Ještě jednou gratuluji výherci, který vyhrál case na Xbox ovladač od Monstru. V dalším weekly vlogu si dáme soutěž o ten Xbox ovladač Forza Horizon. A budu se těšit na další týden. Takže vidíme se u dalšího videa. Měj se hezky a zatím čau.